samozřejmě zkušební provoz v první den v zahájení byl zadarmo. Ale ty nebohé oběti netušili, že přece jen ten náš vynález může mít nějaké ty dětské nemoci. Ultrazvuk to je svým způsobem prevít. Na auto ani tak ne, jako na uši, že jo? To je... A je to i na pastování? Takhle, no ono to nejdřív samozřejmě, jak to meje, tak to všechno umeje normálně, akorát potom na konci ten ultrazvuk při tom sušení to ještě prostě dodělá, že jo? Takže. No, už se nám to rozjíždí. A teď si představte, že byste tam byl, tak. Tak to nevím, to slyším dneska poprvé. Zrovna u mě teda, jo? No, tak to je smůla tohle. Máte mikroglycery nebo... Na co? No, protože... Ale to bude dobrý, nebojte se, zase jako tomu autu se nemůže nic stát. Ten ultrazvuk to akorát opravdu dojede, jo. Pak myslím, že ty zvuky nejsou teda zrovna nejpříjemnější, no ale... To se nezlobte, to padají kola, nebo co? No, já nevím, no jste pojištěnej. To není moje auto, to je auto mého kamaráda, který já v pátek s ním jedu na svatbu. Kůrník, no tak... Ani mu nemůžu říct, že třepici nám ještě... To jste mi to nevrátili, jenom podvozek potom. Já teda nechci strašit, ale jste pojištěnej nějak? Jo, to je firemní. Je to firemní, no tak to je jasný. Jak vidím, z cídího krev neteče, co? To nejsou zvuky normálního mytí, pane. No tak možná jenom nějaká porucha v tom programu, já myslím, že to nebude takový to. No a auto rozsypaný na hromádku, ne? Tak se vám omluvíme třeba, no. To je hezký, že se omluvíte a to ještě i zaplatíte, ne že se omluvíte. Ne, my se jenom omluvíme. Berte to tak, že to je bez záruky. Když něco provozuju, tak to musím vyzkoušený, ne? No teď to zkoušíme teďka na vás třeba. No tak já jsem ten blbec, který vám tady na to skočil, jo. Nemůžete říkat, tam nemůžete, protože dokud tam běží ten program, tak se tam nesmí. Já jsem vám říkal, že nemáte kouřit. To nemůže být na to vliv, cigareta. Helejte, tak mi zavolíte šéfa. No to já vám ho zavolám, ale... Zavolíte mi ho, ne? Ale ne, no tak počkejte, to může to... Otevřete to. Já to nesmím otevřít, dokud ten program neskončil, rozumíte? No doufám, že ho tam máte, no. Jo, vy doufáte? No ne, no tak... Zavolíte mi šéfa. Já vám samozřejmě zavolám šéfa, ale co já s tím, rozumíte? Pojďte, kdybyste si přečet, že to je zkušební provoz bez záruky,